Každý rok se zbožní chasidé vydávají na pouť, aby navštívili hroby zázračných rabínů v malých polských městečkách. Aspoň na několik dní tak ožívá svět židovských štetlů, který nenávratně zmizel v komínech Osvětimi a Treblinky. Těsně před druhou světovou válkou tvořili polovinu obyvatelstva Lelova Židé. Patřily jim tady skoro všechny obchody na náměstí. Po válce se sem už ale žádný nevrátil. Za mnou je hrob zázračného rabína Davida Bidermana, který žil v Lelově na počátku 19. století a založil místní chasickou dynastii. V den výročí jeho smrti se koná slavnost zvaná Jahrzeit, na kterou se sjíždějí stovky chasidů z Izraele, Evropy i Ameriky. Jak vidíte, tady se chystá opravdu velká hostina, vařený lososy, humus, nakládaná zelenina, různý knedlíčky, buchty. Musím říct, že chasidi si svůj výlet do Evropy umějí opravdu užít a většinou mi dají i ochutnat. Na Jahrzeit jsem si nechal narůst vousy, ale zapomněl jsem doma jarmulku a snad proto mě letos k hostině nikdo nezval. Ale já už měl doopravdy žízeň i hlad. V místní restauraci Lelovianka mají dny židovské kuchyně, tomu jsem nemohl odolat. Vyzkoušel jsem tady i pivo šlonské mocné, ale to teda moc dobrý není, tak doufám, že jídlo bude mnohem lepší. Moc dobře to teda nevypadá a s tou porcí to teda taky úplně nepřehnali. Já jezdím do Polska rád, skvěle se tu fotí, ale že by to byl zrovna kulinářský ráj, to říct nemůžu. Tak je to docela dobrý, prostě bramborový těsto a oproti tomu, co vyhrožovali na internetu, že v tom není žádný maso, tak tohle je kugiel lelovský a v tom docela slušný kusy masa jsou. K pivu jak dělaný. Tak se ukázalo, že mocné znamená silné, ono to má 7% alkoholu a po jednom mám už docela slušně naváto. Poledne jsem se vrátil do velkých stanů, které postavili dočasně vedle synagogy. Za chvíli tady vypukne večírek, kterýmu chasidi říkají tyš, a to teprve uvidíte, jak se umějí bavit. Tyš znamená vědyš stůl a je to setkání chasidů u stolu jejich rabína. Rabín Aaron Biderman sedí na trůně na vyvýšeném pódiu spolu s nejváženějšími učenci chasidského dvora. Úctivě mu předkládají vybrané lahůdky, rabín do nich jen ďobne a pošle je dál mezi své chasidy. Košer víno a vodka teče proudem a brzy se začíná tančit a zpívat. Chasidé, kteří většinu života tráví studiem Tóry a modlitbami, pijí a zpívají s velkým gustem a jdou spát až dlouho po půlnoci. Další den ráno museli mít chasidé pořádnou kocovinu. Přesto přišli na ranní modlitby, uvázali si modlitební řemínky tfilin s dřevěnými krabičkami se svitky Tóry a splnili svou náboženskou povinnost. Po bujarém večírku mají všichni chuť na vydatnou snídani. Chasidé si většinu jídla přivezou letecky z Izraele, aby měli jistotu, že je vše košer. V Polsku si kupují jen cigarety a alkohol a Poláky najímají na vaření a úklid po hostinách. Makovou buchtu mají jako od maminky a není divu, je to prostě středoevropská kuchyně. Odpoledne se před domkem s hrobem rabína začali chasidé modlit a zapálili v barelu velký oheň. A zase se zpívalo, tančilo a hodovalo a já už se začal těšit na příští Jahrzeit. Tak l'chaim a za rok zase nashledanou.